Ahoj, dneska probereme všechny důležitý světový témata. Budeme se bavit o politice, o sociálních sítích, o Instagramu, o posílání dickpiků, o sportu, o boxu, o pornu. Protože mým dalším hostem bude Robert Rosenberg. Takže moje první otázka, asi už je to takový ohraný, asi se tě na to ptá každý, ale ty jsi se původně vyučil jako automechanik a pak si tu práci nakonec nedělal. Dělal dva měsíce. Dva měsíce. A jak se stalo, že jsi se teda začal živit něčím jiným? Tak já jsem vlastně šel do Prahy, nebo respektivně já jsem točil reklamy, byl jsem model, dělal jsem manekína, pracoval jsem pro Czechoslovak Models. No a šel jsem s tím, že si tady chci vyzkoušet nějaké věci a chtěl jsem se hlavně věnovat bojovým sportům, bojovým uměním. No a když už jsem byl tady, tak jsem samozřejmě dostal pár zakázek, ale bylo to málo peněz, tak jsem se začal živit jako tanečník. No a pak vlastně jsem tancoval v Radosti a tam byl Robert Vano a ten mě řekl, že jsem docela sympatický, jestli chce nafotit nějaký akty, jak jsem to nafotil a on mi řekl, že vypadám dobře, já jsem dobře vybavený, ať zkusím porno. A jelikož jako já už jsem měl takový předtím takový jako náznaky, že to porno je docela zajímavý kšeft za dobrý peníze, tak jsem řekl, že budu točit porno, no a začal jsem točit. A bylo to dobrý, šlo ti to a bavilo tě to. Tak asi jo. Počkej, já jsem někde četla, že jsi si tím tak trošku kompenzoval nějakou tvoji závislost na sexu, je to pravda? Ne kompenzoval, ale já jsem měl sex rád a já jsem byl schopný třeba jít na diskotéku a za večer se vyspat s 5 z 6 i více holkama. Takže prostě to bylo pro tebe ideální povolání. Přesně tak, já jsem měl, práce se mi stala koníčkem. Uh-huh, to je dobrý. Bral jsi z práce domů, předpokládám. Tak samozřejmě. A tak se zeptám rovnou takovou jako docela drsnou otázku. Ty jsi údajně měl až 4000 žen. To jich bylo daleko víc. Ještě víc. Já si myslím kolem 10 000. Jo. Tak to je docela síla. Ale ty teda umíš si potom ještě jako užít normálně ten sex, nebo nebereš ty ženský trošku jako už kus masa, že jo? Protože to je... Já si myslím, že je to jako všechno, jo? Jako některá ti vyhovuje, některá ti nevyhovuje, prostě některý byli dobrý, některý stáli za prd. No, ale tak jako, že jsi prostě, víš, jako, že z toho, že jsi měl tolik, že už to pak pro tebe nebylo ani třeba úplně zajímavý. Tak to já si zase nemyslím, jako já si myslím, že každá ženská je vlastně svým způsobem zajímavá a když to řeknu, na každý se dá najít něco zajímavého, něco dobrýho, jo, takže a sex mě baví furt a to je asi důležitý, no. Tak to dobře, že ti to jako neomrzelo. Na druhou stranu nechybí ti trošku ta práce? Nechybí. Nechybí, já jsem odešel z té práce, protože už mě právě vadilo jakoby každý den ta rutina, už to bylo bez emocí, už to bylo prostě takový mrtvý a dneska zas mám naopak jako ten sex rád, baví mě to, mám skvělou přítelkyni v tom, že vlastně před ní nemusím nic tajit, nemusíme nic dělat, takže jako ne, jsem rád, že jsem tu práci zabalil, už se k ní nebudu vracet. Samozřejmě potkávám se s lidma z branže, potkávám se se známýma hercema, komunikujeme spolu, občas se jdu podívat na nějaké natáčení, nebo jim dávám nějaké svoje rady, nebo prostor, co já bych udělal, ale jako herec už ne. No. Jedna moje kamarádka pracovala asi 4 roky v pornoprodukci a jenom dělala teda v produkci, jo, přípravně všech těch věcí, ale po těch 4 letech říkala, že už se může dívat pouze na kreslený porno, že už to má tak plný zuby, tak jak je to u tebe? Já koukám na porno, koukám, akorát jelikož už se v tom vyznám, tak většinou si vybírám porna, jako který mě se líběj, já nebudu říkat, jestli jsou kvalitní nebo méně kvalitní, o tom to je, že každý máme jiný vkus, ale prostě spousta věcí se mně nelíbí a musím říct, že spousta právě těch českých věcí není až tak, jak bych si já představoval. Dobrých jako. Kdo je jako, jaká země je velmoc, taková porno velmoc? Česko, Maďarsko, v tuhle tu chvíli ještě asi Německo. Jo, ale spíš protože se to tady točí, ale ty producenti většinou jsou ze zahraničí a právě o tom to je, jako my máme hezký holky, celkem šikovný holky, ale spíš záleží na tom producentovi, kam až to dotáhne, jak to udělá, jak to vypadá. V nějakém rozhovoru jsem slyšela, že
Ty jsi potkal v tom pornoprůmyslu, v té tvojí bývalé práci, spoustu známých osobností a nikdy jsi o tom nemluvil. To jsou to jako herci, zpěváci a podobně, který známe. Ono, jak se to vezme, já jsem jakoby díky pornoprůmyslu, tak jsem se dostal mezi spoustu zajímavých lidí, zažil jsem velký party a třeba s Brucem Willisem a tak dále. A bylo to právě proto, že ty lidi nedělali porno, ale měli tam s tím nějaký kontakty, nějak dočinění. A takže já jsem hodně jako na těch party, protože jsem chodil na velký party díky svým kamarádům, tak samozřejmě Larryho Flinta z Hustleru jsem potkal, bývalýho majitele Playboye, který už je po smrti, jsem potkal, Beatu Uze jsem potkal. No a z těch slavných lidí, jakoby spoustu třeba zápasníků UFC, spoustu sportovců, nejenom takovýhle. A oni taky točili, jo? Netočili, většinou. Jakože oni, díky tomu si je potkal na... No, ono to tak úplně není, oni to třeba financovali. Jo, že spousta těch lidí měla jako vedlejší příjem, že to financovali, že tam prostě v tom byli nějak zainteresovaní. Samozřejmě pak tam byli nějaký muzikanti, jako byl Snoop Doggy Dogg, jo, Puff Daddy a takovýhle. Takže s těma lidma já jsem se potkával. Mě zajímá ten Bruce Willis, jak jsi říkal, tam řekni něco tak víc. To bylo jednoduchý, on měl přítelkyni, která točila porno, to byla bývalá pornoherečka. A byli vlastně pozvaní, takže jsme se tam spolu potkali a bylo to zajímavé, protože na té samé party byl třeba Lenny Kravitz, jo, a bylo tam spoustu jako zajímavých lidí a bylo to hezký, protože já jsem tam, nechci říct, byl braný jako za celebritu, ale byl jsem docela známý. Jste tě brali jako sobě rovného takovýhle celebritu. Takže to právě bylo hezký, že třeba s Lenny Kravitzem vlastně jsme spolu seděli vedle sebe a já jsem ani nevěděl, jako na co se ho mám zeptat, nebo to, a vedle nás sedělo 8 pornohereček, tak to bylo docela takový zábavný, no. Hele, a ty máš nějaký porno Oscary, jako opravdu? Já jich mám strašně moc. Fakt? Já to ani neumím spočítat, ani to nejde spočítat, protože třeba v Americe se udělou z porno Oscary i za jednotlivý scénky a vlastně v uvozovkách toho porno Oscara dostane každý, kdo té scénce je. A já jsem takovýhle scének, který byly oceněný, měl asi 15 nebo 16. Plus některé moje nápady, které jsem dával, tak byly oceněný. Pak jsem měl, abych nelhal, jestli 14 nebo 15 českých porno Oscarů po sobě. 8krát jsem byl za sebou nominovaný v Německu. Měl jsem 2 porno Oscary z Bruselu. A to vlastně byly, jakoby, ten Brusel byl tady asi s tím Německem nejvíc jako oceňovaný, protože v ostatních zemích to nebylo jako tak známý a prostě to tak nefungovalo. Bruselu by mohli dostat všichni teďka, to je A ty tam měli tyto gay, že jo? Počkej, ještě mě zajímá, ty jsi někde řekl, že jsi vlastně takový přínos pro českou kulturu, že bys měl být za to oceněný, takže třeba jako nějaký návrh na vyznamenání. Na vyznamenání, no, určitě. Řád bílého lva. Ne, já to nemyslím takhle, já spíš to myslím o tom, že furt lidi říkají, jak vlastně je to normální práce, jak to prostě dneska už vnímají, že už to je celkem v pohodě a tak, ale vlastně furt na mě koukají skrz prsty. Jo, a musím říct, že třeba v té Americe, tak na mě denně kouklo 8 milionů lidí. Jo, takže to je celá Česká republika, každý den na mě koukala. A v Americe jsem byl asi nejznámější Čech, jo, protože i v těch vyhledávačích amerických, tak třeba Jágr byl za mnou až spoustu míst. Jo, prostě já nechci říct, že je to dobrá reputace nebo špatná reputace, ale něco to určitě jakoby bylo na to zamyšlení, vlastně proč to ty lidi škatulkují, proč to odsuzují. A já jsem svoji práci dělal dobře, dá se říci výborně, protože jsem patřil vlastně, já nevím, 12 nebo 13 let mezi 10 nejlepších v Evropě. A prostě tady furt ty lidi to měli jako, že to je něco špatného, že to prostě je nějak zlý. No. A myslíš, že i to je důvod právě to, že na tebe potom ty lidi přece jenom občas ještě koukají přes prsty, i že to je důvod, jak jsi se někde zmínil, že pár tvých kolegů spáchalo sebevraždu? Spíš to je
tady u nás je to prostě to pokrytectví, na porno kouká každý, ale každý to odsuzuje. A další problém je, že spousta těch lidí si neuvědomuje, kolik zatím bylo práce, kolik zatím bylo odříkání, a úplně mě baví takový ty lidi na těch sociálních sítích, kdy mi napíšou SMSku a tím dohodím nějakou produkci, že chtějí prostě točit, a oni si neuvědomují, že já jsem si to vyšlapával 5-6 let, jo? Že to prostě nebylo ze dne na den, jak si lidi myslej. A co se týče toho, je to fyzicky i psychicky tak strašně náročný, že prostě spousta lidí to nedává a bohužel jako těch sebevražd tam bylo hodně. No. Dobře, tak teď trošku veselější téma teda. Ty teď už se další dobu 10 let, už se věnuješ boxu jenom. Veselější téma, no a trénuješ i děti. A tak jako, jak říkáš, že na tebe někteří lidé koukají přes prsty, tak ty děti, oni ti svěřili normálně na box, nebo mají někdy jako trošku jako z toho strach, nebo? Já každému říkám, když chce, že tam se mnou klidně můžou být, že to je prostě každýho věc, ale zase naopak, kdo si umí spočítat jedna a jedna, tak ví, že naopak je to lepší, protože vědí, že jsem měl rád ženský a nebo nikdy mě nepřitahovali děti, že nejsem žádný pedofil a ani si to nedovolím. Ale naopak, musím říct, že spousta jako maminek přivede ty děti a chtějí se podívat, jak trénuju a tak. A vesměs třeba shodou okolností včera, my máme kapacitu maximálně 14 dětí jakoby na ten trénink. Mm-hmm. No a včera jich tam bylo 14 a ještě se mi hlásili dvě, které naštěstí nepřišly. Takže... No a to ještě nevíš, že ti přijdou dvě nový ode mě. takže jsem měl jako velkou radost, že to prostě funguje. Zase ty lidi musí poznat, já každému vysvětluji, je to o poznání. Jsem přísný trenér, jsem zlej trenér, ale je to proto, že vím, že nic není zadarmo. Jo? On každý právě řekne, že jsem skončil s pornem, začal jsem dělat box, ale ty lidi se neuvědomují, že já box dělám od 13 let, jo? Takže a dneska mi je 45. Takže to bylo vlastně dřív než to porno? Stoprocentně, i když zase ono to bylo, zase je to dvousečná zbraň. Protože já jsem někde ve nějakých 12-13 objevil doma u táty sbírku porna, co ofocoval. Nebudem komentovat. To jsi ještě nebyl tak v tom aktivní. Já jsem to prodával. Já jsem právě, tenkrát jsem si uvědomil, že v tom pornu jsou velký peníze, protože mý rodiče tenkrát brali výplatu nějakých 1700-1800 korun a já jsem si za měsíc tím, že jsem prodával ty diapozity, a tak vydělal 2500, jo, takže já jsem bral víc než mý rodiče. Takže tam jsem si uvědomil, že asi někde bude ta paralela, že je to dobrý biznis. Jo, a to mě pak přesvědčovalo. A sport jsem dělal právě vždycky kvůli tomu, já jsem měl vždycky dva důvody. První důvod byl, když mě náhodou načapá nějaký frajer, že mu píchám přítelkyni, tak abych mu mohl rozbít držku, abych se mohl ubránit. A druhý ten důvod byl... Spojit příjemný sužitečný. Přesně tak, jako člověk vždycky musí se o dva kroky dopředu. A druhý bylo, že budu mít lepší postavu a hodně vydržím. Mm-hmm. Jo, to je počkej, z toho boxu nebo z toho porna? No, z obojího. Mám zase pár tréninků jako a to jako... Já musím říct z obojího, protože my jsme pak si mezi kamarádama třeba sázeli, jak dlouho vydržíme jakoby souložit a tak. A já mám jako... Já vždycky nevím, co říct. Já mám hodně jako velkých těch, takže já, jako pro mě nebylo 9-10 hodin v kuse jako žádný problém. Bez jakýchkoliv podpůrných látek, bez jakýchkoliv zakázaných látek. Prostě v té době to ani nebylo, ani mě to nelákalo. Takže jo, fyzička musí být. Já mám strašně moc otázek a máme strašně málo času, jo, tak já budu prostě přeskakovat. Tady jsem zaslechla sexuální kouč, děláš sexuálního kouče pořád? Přiznám se, protože jsem se tady s jednou sexuální koučkou, hrozně jsem se tomu musel smát, protože si udělala nějaký dvoutýdenní nebo dvoudenní kurz dokonce. No to nejde přece mít kurz. A, no ono částečně jde, ale radím lidem, pomáhám lidem a troufnu si říct, že jsem hodně lidem i pomohl. Že jsi v tom dobrý. To netvrdím. Já je to stejně jako psychoterapeut, jo? Protože moje přítelkyně vlastně studuje na Karlově univerzitě psychoterapii a já s ní některé ty kurzy mám, teď, když je všechno online, takže to musím sledovat s ní. Tak si uvědomuji, že vlastně já nemůžu říct, že jsem dobrý,
ale snažit se vystihnout ten podmět, proč vlastně to nefunguje, proč to vlastně nejde tak, jak by to mělo být. A vesměs je to hlavně o tom, že ty lidi spolu nekomunikujou. Ty lidi nedokážou, ta ženská nedokáže říct tomu chlapovi, co se jí líbí, co se nelíbí, a to samý ten chlap nedokáže zase z té ženský to vytáhnout nebo dostat se do toho jádra věci. Jo. Takže pak je to velký problém. Takže jsou nějaký konkrétní nejčastější jako problémy, se kterými se na tebe lidi obracejí? No tak nejtipnější na tom je, když třeba ta ženská mi řekne, víš, já bych chtěla tohle sto, a můj přítel řekne, že ne. Jo? A já vždycky lidem vysvětluju, musíte najít někde ten kompromis, dostat se k tomu a potom to může jít dál. Jo? Takže většinou vesměs se to týká třeba análního sexu, polikání a těchto z těch věcí, někdo má rád svazování a tak. A prostě ty lidi si neumějí najít tu cestu. Nebo spousta těch holek mi řekne, hele, já bych třeba chtěla zažít tohle z toho a ten můj přítel to nechce udělat. Jo? A já říkám, no a kolikrát jsem mu to řekla? Jo? A takže se mu to musí říct víckrát, anebo... Ne, musí se, já vždycky říkám, musí se navíc ten člověk, musí se mu ukázat cesta. Jo? Protože když má k něčemu člověk nějaký odpor a ani neví proč, jo? Je to stejný, jako když vylezeme, já nevím, na skálu, tak spousta lidí na tu skálu nevyleze, protože se toho bojí. Druhá, další část lidí tu skálu nesleze, protože má ten strach z toho, že půjde dolů. Jo, ale když potom se ukáže ta cesta a ukáže se nějaký jištění, tak pak to dokáže každý. Jo, je to prostě o té hlavě, všechno je vlastně o té hlavě. Takže když bude mít někdo potřebu řešit sexuální život, tak tady s Robertem můžete, kam se na tebe mají obrátit, máš někde kontakt na speciální stránku? Ne, já všechno řeším osobně, já se snažím s těma lidma jako vycházet, protože... Takže ideálně jdeš na trénink a rovnou to řešíte? Tak většinou tyhle dvě věci spolu nespojuju, ne? Ale je to i o tom, že třeba spousta ženských nikdy nezažila mokrý orgasmus, tak chtějí, jak vlastně ten jejich přítel třeba docílí ten mokrý orgasmus, jo, spousta ženských. A ty jim vyloženě poradíš jako tu práci? Já jim to radím, ukazuju jim to, jak to má vlastně vypadat, co ten chlap má udělat, co má udělat ta ženská. Spousta ženských zase neumí třeba pořádně kouřit, jo, on zase každý chlap to má rád trošku jinak, takže je strašně důležitý prostě právě najít tu cestu, najít, kde je ta možnost, tak jak by to mělo jít. Takže takhle jako detailně citlivý věci, ty jsi schopen řešit prostě s cizíma lidma. Přesně a pomoct tak. Jim tomu. Přesně tak. Tak to je ale zase jako unikátné trošku. Jo. Dobrý, takže když tak si najdu na tebe číslo na stránkách nebo něco prostě. Já to jsem všude. Jo, já jsem sociálně známý. Na člověk přijdu někde se poradit. Tak a teď k těm tvým úspěchům v boxu. Ty máš za sebou 7 výher. Je to tak, říká se tomu tak, výhra. Já přemýšlím, že jestli jich nemám, víc? Asi jo, 7, já nevím. Ne, počkej, to byl možná starší článek, já jsem tak jako o tom Ne, ne, je to možný, já se přiznám, já nikdy tyhle věci nesleduju. Jo. Jako já to mám trošku v hlavě tak jako nastavený, že já si spíš vybírám zápas, nebo kde si chci zaboxovat a celkem mi jedno, s kým to je, spíš jako, aby to pro mě mělo nějaký přínos. A teď mě čeká třeba ta Lucerna a já se přiznám, prostě připravuju se na to, zaprvé už to bude opravdu můj poslední zápas, už jsem to slíbil i přítelkyni, protože ta je vždycky ze mě na nervy, když pak držím tu dietu a jsem nervózní, ale hlavně... Počkej, tam v té Lucerně budeš s kým, teda půjdeš proti? Tam mám jednoho člověka, vlastně někde z Frýdku Místku, nebo tam někde z druhé strany a je to taky trenér, máme podobný věk. A myslím si, že to bude hezký zápas, je dobrý, byl snad druhý na republice jakoby v amatérech, takže má nějaké zkušenosti, nebo respektivně má hodně zkušeností. Ale jak říkám, já se chci připravit, co nejlíp to jde a podle toho prostě uvidím, co je jak. No. Mě ještě hrozně zajímalo, ty jsi někde říkal, že to KOčko, to vypnutí, ten knockout není tak hrozný, že to nevadí, že to je dobrý pocit, tak prosím tě. Já nechci říct, že to je dobrý pocit, ale každý člověk s tom má jakoby psychický strach, nebo prostě co se bude dít. Mně se to stalo vlastně dvakrát, jednou bych řekl, že dokonce nefér způsobem, ale to prostě na to se historie neptá. A jednou se mi to stalo po mojí chybě a to bylo úplně úžasný, protože vlastně tam jsem si uvědomil, jak prostě v tom boxu může rozhodnout jedna rána, protože to bylo v Německu o jeden titul a já jsem boxoval s tím člověkem a já jsem 4 kola vet na body. U všech 4 rozhodčí já jsem pak viděl výsledky a bohužel blbě jsem vrátil ruku, dostal jsem jí, no a byl konec zápasu.
Ale právě mě překvapilo, že mě to vůbec jako to nějak hrozně neotřáslo, prostě. Prospal ses kolku? No, asi 2 sekundy nebo 3 sekundy, ale spíš mě zarazilo, jako, že to bylo úplně jako na klid a prostě dneska už vím, že když dostanu káočko, tak prostě se z toho nějak seberu a bude to. Spíše problém, že spousta těch boxérů i po tom zápase se jdou ožrat, nebo prostě nedají si tu pauzu na tu regeneraci a prostě pak ten mozek dostává strašně na prdel a to si myslím je největší chyba, že je to jako všechno, prostě musí se to nechat uležet, musí se prostě to odpočinout. Je to o hlavě hlavně, o myšlení. 100%. Právě jak se ptala na ty zápasy, tak já jsem i v amatérech měl takovou bilanci, vždycky prvních 6-7 zápasů jsem vyhrál. Pak jsem si už myslel, jak to všechno znám, nebo respektivně v těch amatérech, a začal jsem kašlat na ty tréninky a pak už to bylo hodně takový špatný. A v těch profíkách jsem měl taky štěstí, že jsem jako docela dobře zaboxoval a pak už jsem si vlastně vybíral extrémně těžký soupeře. A to je zas, teď nedávno jsem právě dělal rozhovor pro KO magazín a vlastně mi můj trenér řekl, že vlastně já jsem nikdy neprohrál s žádným Čechem, což mě samotný překvapilo, protože se fakt o to nezajímám. Prostě já se připravu na ten zápas, odboxuju ten zápas a nikolikrát neznám ty soupeře, je mi to jedno a jdu dál, jo, jako pro mě je to prostě cesta, kterou se chci bavit. A jak dlouho v tom chceš ještě pokračovat? Tohle bude poslední zápas, ale jako trénovat bych chtěl hodně. Za shodou okolností díky pornu mám otevřený dveře hodně v Americe, jakoby u známých trenérů. Měl jsem možnost navštívit spoustu jako známých boxéren, takže budu jezdit, budu se vzdělávat, budu se učit. No. Teďka co říkáš situaci ohledně covidu? No, asi bych se k tomu neměl vyjadřovat. Mně to přijde přitažený za vlasy a bohužel některé vyjádření našich politiků, jakože ať soukromí živnostníci, ať jdou pracovat do továren a tak dále, tak je to prostě likvidační. Myslím si, že ty opatření jsou přehnaný. Neříkám, že jsou úplně špatně, ono, kdybychom asi byli v té vládě, taky to nebude tak jednoduchý, ale myslím si, že je tam velká chyba v tom, že všechno házejí do jednoho pytle a oni pak řeknou, že se budeme držet nějakýho psa a vlastně toho psa oni sami nedodržují, že oni chtějí, aby byla celá republika stejná, ale to přece nejde, když někde může být víc, někde mín, takže je to špatně. Ale co se týká toho viru samotného, tak si nepatříš úplně mezi takový ty úplně popírače, který tvrdí, že to neexistuje, že? Ne, já si myslím, že to určitě existuje. Znáš ale jako i někoho třeba, kdo to měl a byl na to špatně? Já znám i lidi, kteří umřeli na to, jo, ale jenže právě neumřeli na to, umřeli s pomocí tím. S pomocí. Jo, a já si myslím, že právě naopak, když ty lidi jsou zdraví, když ty lidi prostě fungujou, tak prostě ten virus, ano, oslabí nás, ale můžeme se z toho nějak dostat. A já se přiznám, mám maminku, který bude příští rok 70, měla to a dostala se z toho, jo, prostě je to prostě o každém člověku, ale když se ten člověk hejbe, když není vyloženě obézní, samozřejmě můžeme mít nějaký vrozený vady v tom těle, pak je to samozřejmě průser, ale ale prostě házet všechny na jednu hromadu a prostě plošní opatření tak je podle tebe nesmysl. Přesně tak. Ty jsi zmínil maminku a já si musím říct tady jednu věc, to mě hrozně baví a všude to vždycky říkám. Si jednou řekl, jak to říká tvoje mamka, nikdy nevěř ničemu, co týden krvací a nechcípne. No, ale to neřekla moje maminka, to řekla jedna naše kamarádka, jakoby to, ale je to tak. Ale já mám právě skvělou mámu v tom, že moje máma byla sociální pracovnice a prostě pracovala s lidma a když jsem šel dělat porno, tak já jsem jí to řekl a vlastně nikdy mě za to neodsoudila. Vždycky řekla, hele, posedej si tím život sám, uvidíš sám, jak na tebe lidi budou koukat, a měla v tom pravdu, jo, jako, ale... No, tak máš pocit, že máš z toho posranej život? Nechci říct, že posraný, ale třeba kdyby chtěli jít do politiky, jak už mě nevezmou, už jako budou... No, ale to jsem se tě zrovna zase chtěla budou zase, chtít, budou chtít. Protože spousta lidí na mě bude koukat skrz prsty. A když se podíváš, to je jedno velký porno, když si pustíš ČT24? Já tohle právě nechci moc komentovat, ale říkáš to správně, jako... jo, prostě...
Ty lidi řeknou, že mám nějaký škraloup, že jsem jako černá ovce, nebo že prostě nejdu s proudem. Ale já nechci jít s proudem, jo, prostě... Počkej, tak ty by si o té politice možná i uvažoval? Já se přiznám, my jsme se o tom bavili zrovna, je to asi 3-4 dny nazpátek s mojí přítelkyní, že by bylo zajímavý prostě do toho vstoupit. No určitě. V neděli, já nevím, jestli sleduješ moje sociální sítě, jak jsme byli na Vyšehradě a potkali jsme tam Dana Landu, tak jsme se o tom bavili a vlastně jsme říkali, že oba dva vlastně máme takový škraloup a mně se hrozně líbilo, že by to chtělo najít nějakého lídra, který je bez škraloupu a který by dokázal ty lidi trošku sjednotit a ukázat, jak by to mělo být. A to tady fakt není. Jo, takže teď řešíme prostě spíš to, jak... Za náma tady bourají Žižkov, jo, to mám vždycky, pardon, nevím, co to je. Musí se nad tím popřemýšlet. Takže já si myslím, že úplně škraloup nemáš, to jsou jako lidi, kteří mají mnohem horší škraloupy, jako že bože bračili Česko o několik miliard a podobně, to mi přijde třeba horší, než to, že si točil porno prostě. No, jenže právě na to se i navazovalo, já jsem to říkal veřejně, že jsem bral drogy a do dneška, když se mě někdo zeptá... Myslíš, že oni je tam neberou? To nechám úplně bez komentářů. A v Bruselu, jak jsem se bavil, tam v Bruselu, tam ano, ale tam mají zase dobrý zdroje, tam už jedou ve velkém. Materiál kvalitní. Ale já chci říct, spousta lidí to odsuzuje, ale to, že třeba celý život jsem abstinent nekuřá a myslím si, že ten alkohol devastuje to tělo 100x víc, než prostě nějaký kokain jednou za čas, tak to si ty lidi prostě nechtějí slyšet. Já drogy neberu. To je jasný, to říká jaký každý, ale... Ale, já piju, no. Jo, ale ne, já říkám, jo, prostě, že ty lidi přesně nemají tu demokracii, neuvědomují si, co znamená slovo demokracie, jo, jako, že každý si může dělat, co chce, pokud tím škodí jenom sobě, jo, jestli se chci ožrat a zabít 100 000 mozkových buněk tím, že si dám 10 panáků, anebo jestli si dám lajnu kokainu, tak je to přece moje rozhodnutí, je to moje svobodná vůle a to je to, co já říkám, tady není, no. Tak ještě mi řekni, kdyby si náhodou v té politice byl, je něco, co by si chtěl změnit? Co ti vadí teď strašně? No, asi mě nejvíc vadí to, že vlastně vracíme se do komunismu. Vracíme se přesně omezování svobody toho, jak člověk může podnikat. A lidi si neuvědomují, že vlastně tím, že nám tady dávají ty roušky, že nás začínají sledovat, tak vlastně se dostáváme do toho, co bylo za těch komunistů. Jo? Že oni to tady připisují nějakýmu viru, což samozřejmě částečně, ale na druhou stranu ty omezení jsou tak přísný a tak velký, že to není jenom o tom viru, že to je prostě spíš o tom, že o nás chtějí mít přehled. Jo? Dneska už sledují mobilní telefony, kde se pohybujeme, co děláme, co nakupujeme. A to si myslím, že je špatně. No. Ty se moc nechceš pouštět do těch politických otázek a mě to teda zajímá zrovna, jo? Ale čistě ještě kromě covidu, co bylo něco předtím, co tě taky štvalo teďka na tom současném stavu tady politiky? No samozřejmě korupce. Já si myslím, že to je jako tady jeden z největších důvodů, že to je korupce, že právě velké firmy mají peníze na to, aby si zaplatili ty státní zakázky a ty státní zakázky s prominutím potom zadají teprve těm malým podnikatelům, protože to sami nestíhají a vlastně stahují z nich kůži a to. Takže korupce je určitě důležitá věc, která tady je. No a pak asi ta svoboda vyjadřování, co si budeme nalhávat, už nepatříme k těm nejsvobodnějším zemím. Média skupují boháči, lžou do těch médií a samozřejmě programují si ty média. Takže proto třeba já už dneska média moc nesleduju a spíš se snažím mít svůj vlastní názor. Ještě když mluvíš o těch politických levárničkách, co říkáš na americké volby, myslíš, že to je úplně čistý nebo tam něco pak dělo? Já zase nebyl jsem tam u toho, ale myslím si, že se tam asi něco dělo, protože opravdu ty čísla nebyly úplně tak, jak by měly být. Na druhou stranu asi to nemohlo být tak, jak se tvrdí, že to bylo až o tolik. Jo? Takže ovlivňování je, ale bohužel tady to ovlivňování těch voleb je úplně to samý. Jo, jako už jsem tady slyšel nějaký názory a prostě když pak si člověk říká, kdo vlastně volí a proč volí, tak mně to přijde jaký přitažený. Tak ještě odlehčíme poslední otázka na závěr. Na závěr, my jsme se vlastně spojili skrz Instagram, co je taková úchylárnička, že jo, moderní, co si budeme povídat.
Ty jsi, jak si říkáš, teda ten sexuální coach, vidíš trošku do těch duší těch lidí. Jak si vysvětluješ teďka takový ten fenomén? Jo? Já mám dvě věci. Jedna věc je takový to, jak kluci posílají ty svoje dick picky prostě jako úvod, jako představení sebe sama, když jako chtějí něco sdělit. Jak, proč to dělají? Proč mají tu potřebu? Je to právě asi o tom egu. Já třeba se přiznám, já si taky hrozně rád posílám jako nahatý fotky s holkama, ale není to nikdy jakože hnedkom. Jo? Mm-hmm. Jako musí tam proběhnout nějaká konverzace. Počkej, ještě jako furt teďka? No jasný, jo. No jasný. Jako i s jinýma, než je tvoje přítelky. No jasný. Aha. Jo, a tu několikrát i moje přítelkyně fotí, jako, jo. Já si myslím, že to je prostě taková neškodná jakoby zábava a furt je to lepší, než prostě někde chodit za zavřenýma dveřma a píchat tam prostě a lhát, jo, což právě v tom mým vztahu úplně to nejfantastičnější, že si nemusím lhát. Ale to, že si, jak říkáš ty, už mě to několik holek taky řeklo, že vlastně frér se pozdraví, se známí, napíše, že je hezká, pošle jí prostě své ani přirození. To ne, jako to ani ne, to rovnou přijde, jenom obrázek. Aha, tak to už mě přijde hodně přitažený za vlasy, ale je to spíš o tom, že přesně ten člověk nemá nějakou sebedůvěru, nemá vlastní ego. Jo, já zas naopak, kolikrát mě holky řeknou, jestli chci poslat nějakou fotku, já říkám pošli a oni mi pošlou přirození a jim napíšu, mě zajímá spíš v obličeji, než jako, jo, že chci vidět, jak ten člověk vypadá, jak vlastně, co dělá. Tak to mývají spíš ženský, to jsi poprvé, co slyším tady ten názor. No, to si nemyslím. Jako samozřejmě probíráme tohle stojí s klukama tak, a většina kluků to tak má. Jako... Ty hele, a nepošlou ti holky někdy třeba, že chtějí, aby jsi posoudil, jako, jak to tam u nich dobře vypadá, nebo ne, že jsi toho viděl hodně. Tak já se přiznám, to mám dost často a hodně často mám, že mi napíšou, jestli bych jim neudělal dítě, že mám krásné děti a že si myslí, že jsem dobrý genetický fond. Tak to je hustý. Dobrý. No tak tím možná už máme odpověď na tu poslední otázku, nebo takhle. Všímáš se taky toho, že mladý hezký holky prostě na tom Instagramu fakt jedou denně prostě 5-10 fotek, furt selfiečka, prsa, opravdu úplně ani by to třeba nepotřebovali, proč to dělají, co je k tomu jako táhne? Není to nějaká taková jako trochu porucha, nechybí jim něco? Že, právě řekla jsi to úplně přesně, ona to je částečně si myslím porucha. A částečně to zase o té sebedůvěře. A vtipný právě na tom je, a bohužel to je přesně to, co říkám, proč se mi nelíbí moc to český porno. Že dneska vlastně každý bere pornostar jako holku, která má nejvíc followerů, a neberou vlastně holku, kterou ten sex baví. A proto já si třeba pustím radši zahraniční porno, protože vím, že ty holky ta práce baví. A je to právě vtipný, když pak třeba takovýhle holce, která tam ukazuje, jak je sexy a tak dále, a ty napíšeš, no a tak mi něco o tom jako řekni nebo to. A ta holka najednou přestane komunikovat, nebo řekne, napíše, že jsem debil. Mm-hmm. Jo? A to je právě o tom, že je vidět, že vlastně chtějí jenom, aby je lidi obdivovali, ale vesměs v posteli budou stát úplně za prd. Jo, že je to o té fyzické kráse a já zase říkám, je to spíš o tom s tím člověkem si sednout, bavit se, jo, užít si i ten sex a prostě to. A to dneska díky těm sociálním sítím, tak těm ženským fakt stačí jenom to, že jim to někdo volajkuje a řekne jim, že je skvělá. No. Takže myslíš, že je to takový kurvítko vztahu, když to řeknu si ručně taky, sociální sítě? Já spíš bych řekl, je to pokřivení vztahu, jakoby ten chlap, když si najde takovouhle holku, tak si řekne, jo, ta je skvělá, ta má 50 000 followerů, jo, no a pak, když se s ní bude půl hodiny bavit, nebo s ní začne chodit, tak najednou za 3 měsíce zjistí, hele, to nebyl dobrý nápad, jo, takže prostě, to je můj osobní názor, jako že takhle to funguje a bohužel ty sociální sítě lidi na tom začínají být závislí, ty lidi věří tomu, co tam ty lidi dělají a pak už nevidí, že třeba ta holka sice tam dá fotku, ale už ji předtím hodinu retušuje, upravuje barvy, dělá věci okolo a místo toho, aby prostě ukázala, jaká opravdu je. Jo. Tak já myslím, že jsme dali úplně všechno. Já ti děkuju, Roberte. Není zač. Já myslím, že ještě někdy se sejdeme na rozhovor, protože mám ještě určitě budu milion dalších otázek. Díky. Tak jo.